Tak Adame, čul jsem, že jsi nejrychlejší folklorista po roju. Že v pátek ještě neměl skoro a najednou už ho máš. Jo, dneska ráno jsem si pro něho šel. Tak ty vůbec nemáte doma kroj. Ne. A co čas lákalo jít do krojového průvodu tady, do Horového? Tam Stárek. Stárek já přesvědčil u piva. A poprvní jsi v kroju nebo? Poprvní. A jak se cítíš? Je mě vedro. Jsi vedro. Tancovat umíš polku? Ne, na to já nejsem na takové zatím. Tak co teďka budeš? Budeš akorát chodit v tom kroji a budeš popíjat, jo? Má? Tak ukadně toho kamoša, který to je, pojď mě ukázat. Tady tento, Stárek. Který? Tady ten. Tento, tady tento Stárek, to má na svědomí, že Adam v kroju. To je záslužné. Ještě něco dávají za to? To se dává za úplatky, ne? Pár facek za to dávají. Lidi to možná.